Pane Hübnere, jak vlastně funguje Senior Vůz? Senior Vůz funguje teď od pondělka, funguje tak, že si senior zavolá na číslo Senior Vozu, objedná si automobil, je to něco podobného jako taxislužba, ale je určená pouze pro seniory starší 65 let a pro osoby se zdravotním postižením. To znamená, fungujeme pondělí, pátek od 7 do 15 hodin. Tak kam si senior zavolá, tam je auto přistaveno a rozveze ho po katastru obce Klášterce, to znamená jak Rašovice, Útočiště a ty obce, které k nám patří, ale určený na doopravdy sociální účely, tak řekněme ty zdravotnictví, to znamená do lékárny, k lékaři, na odběr krve, ty úřední, to znamená jak na úřad, tak na poštu, ale jakož provozuje ten senior vůz zámek Klášterec na Toří, tak jsme zařadili i kulturní služby, to znamená jak do kulturního centra, takhle dopoledne do těch 3 hodin převážně, buď na přednášku nebo do knihovny, tak na seniorské představení do kina, anebo na zámek, na výstavu. A jak je to s cenou, jestli se můžu zeptat? Cena je 30 korun za jednu jízdu. Tak vám děkuju za váš čas a přeju vám hezký den. My děkujeme a budeme rádi, když budou vůz seniorům sloužit co nejdéle a co nejlépe.